Zkoušky nebo nejsou odpovědné, nebo zkoušky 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 nebo zkoušky. I'm going to go to the next slide.
Thank you.
I'm going to go to the next one.
Zdobovým druhého parlamentu dostaneme to informaci, kterou taky počtí politické květy, politické květy, které mají květy, které mají květy, které mají květy, které mají
I'm
I'm going to go to the next one.